večer, vážení přátelé, vítám vás na streamu ze hry Slay the Spire. Trošku překvapivě stream, já jsem to nečekal. Nemám ani připravený facecam, ale jedeme na to. Dneska bychom si mohli dát daily climb, což jsou každodenní výzvy obsažené ve hře. Tak se na to podíváme. Co tam máme dneska? Za modifikace. Startujeme s 5 kopiemi základních karet. Modré karty jsou obsaženy v odměnách a v prodejnách, shopech. Ale pozor, odměny karet obsahují pouze 2 karty. Znamená, jestli vydáme ze 2, ne ze 3 karet. Ale to všechno může pochopitelně změnit nějaký ten relik, nebo karta, nebo něcokoliv jiného. No, máme krásný žebříček, tak jsem zvědavý, kde skončíme, ježiš, to bude zase bude peklo. Podmínkou myslím, že pochopitelně je dokončit hru. Uvidíme, jestli se to podaří, takže jdeme na to. Daily challenge, daily climb ve hře Slay the Spire. A šupky dupky. Nazdar uši Misako, čau, zdravím tě. Tak, pokecáme si pochopitelně tady s paní Nadlibou. Co nám dá za možné... Vlastně ne, no tady je to dané vlastně. To jsou ty modifikace. FTL-ko dostanem. Udělit 5 damage. A jestliže zahraješ méně jak 3 karty, v tomhle kole dostanu kartu. Dobře. Buď to dej. Bude zvívat špatně. Co si budem povídat? Au, já jsem se praštil, proč to dělám? Takže... Průběh hry je úplně stejný, máme tady asi prvního bossa někde nahoře. Pochopitelně bychom asi mohli vlítnout na nějakého toho. Jaha, to se mi nelíbí. Eliťáčka. Já zkusím tuhle nebezpečnou cestu, ale karet máme dost a docela pěkné, tak uvidíme. Dáme si obranu. Klízlo nám tu kartičku. Nebo nejméně 3 karty musíme zahrát, tak. Nazar Heagu, čau, profesor Orfanik, čau, čau, zdravím vás všechny. Celá překvapivě stream, dneska jsem neměl streamovat. Měli tři děti, ale zase odešly, někam jedou pryč. Po 6 minutách tě upozornil Twitch, tak to je ještě rekord. YouTube občas posílá oznámení až po streamu, takže... My tady máme dokonce ten orb slot. Ne. Jak zahraje méně jak 3 karty, dostaneme kartu, tak je to správné. Teď já si zabiju, co říkáš na to? To je pěkné, to jsou velice pěkné karty. Tohle si nemyslím, že bychom úplně... Vezmu tuhle, ten backstep vypadá docela dobře. Musíme bojovat takhle. Tady máme pořád 3 bodíky. Tak tebe zabijeme. Takhle a takhle. Výborně. Jo, hraju denní výzvu. Jo, daily climb. Tady máme ty modifikátory. To znamená, dostali jsme 5 tyhle těch karet. FTL-ko. To znamená, že uštědříme 5 poškození a jestliže zahrajeme v tom kole méně jak 3 karty, tak nám to lízne kartu. A v odměnách jsou obsaženy i modré karty. Ale odměny obsahují jenom 2 karty na výběr.
Takže tím pádem, když teď to zahraju, tak dostanu kartu. Teď to zahraju, dostanu kartu. Teď tohle ještě zahraju, dostanu další kartu a už není potřeba. Tak tohle je pěkné. To by se možná toho bosíka mohli udělat. No, děláme toto. A kam chci jít dál? Já si zkusím jeden dotazníček, jen tak na chuť. Tak, koukám, že mám zase nějak nahlas tu hru. Tak. 175 goldů, asi to beru. Ten vík mě nezabije. Aspoň doufám. Mě to nepřekvapilo potom. No tak hele, za 11 celku. Dobrou noc. Tak, za dalších 10, teď už mi to kartu nelízne, ale použiju to. Ježišmarja, tohle to je peklo. Měl si hrát přes cross karty, byla včerejší výzva. To je zajímavý. 15 poškození a v příštím kole si lízneme dvě karty. To si myslím, že bychom si mohli vzít. Tady dost ušetříme manu. Potřebujeme odstranit kartu? Asi nepotřebujeme. Když máme dost karet. Ale 50 zlata, ne. Já chci zkusit co nejvíc těch elitáčků. Když si vylepšíme kartu, co to znamená, když vylepšíme tuhle kartu? To vypadá dobře. Máme něco, co bychom chtěli vylepšit vyloženě. 15 poškození v prvním kole nezní ale vůbec špatně. To bychom mohli zlevnit, nezlevníme. Jenom zvýšíme poškození. Jo, tady to je jasné, to už víme. Blok 11, to mě asi úplně nezajímá, ale zkusím tohle. A obchod, máme 319 zlatých. Tak pojďme si něco koupit. Ježíš, tohle ta kartička, no tak to je nádhera, ale... to je další FTL-ko, jen tak pro zajímavost. Tohle to o 50% zlevní všechny produkty, jo. Počkat, 200 to nám vyjde, že jo? Jasně. Víte, že tady máme modré karty, to znamená, to jsou karty té třetí postavy. Ahoj Jurinko, čau, zdravím tě. Zdravím vás všechny, pochopitelně, jako vždy. Co mám vůbec zapoušen? Dexteritu. A myslím, že to stačí. Jsem se docela rozdováděl. Jo. No. Jdeme na něj útočit. Máme těch 15. Rýznutí dalších dvou karet. Můžeme hrát úplně s přehledem toto. A já si tady vylepším všechny karty. Tak. No to je velice pěkná kartička. Buřínky jsou tady. No jo. Dáme mu dvakrát vík. Asi aspoň jeden blok si dáme, ale já jsem měl zahrát nejdřív tohle. Hlupáku. Proč tyhle věci hraješ, když to neumíš? Tak. Malinko dostaneme, ale opravdu jen tak na chuť. Takže první hra tyto karty, že? Tady vyhodíme tebe, abys mě neobtěžovala. Ještě si hodíme takto. Tak, to vypadá, že tyhle ty elitáčci nebudou tak špatní. No les buřinek. Takže zase jeden, dva, tři. Dáme si predátora. A je konec, ježišmarja. Já jsem si ani nevšiml, že už je mrtvý chudák malý. Tak. Pokaždý zahráme tři ataky. Tak dostaneme 4 blok. Tak jo, já to beru.
Máme tady další truhličku. Tak. Místnosti s otazníkem nebudou obsahovat žádné bitvy, což je určitě fajn. A my jsme neskuteční tanci, takže pojďme do toho. Podívej, tady myšák, vy. Hele, mrkev. Tak. No já nevím, tak takhle? Tak jo. Tak jo, tak takhle by to šlo. Pošle hrajeme pořád. A tohle bychom se tam možná mohli mrsknout. Power. Jen tak, abych to využil, protože tady to bude zajímavé. Ule, mám tady přišlo i polovíčko takhle, nečekaj, tak to jsem velice rád. Já jsem rád za každého nového diváka. Teď jsem chtěl poslat několik polipků směrem na Strafebojovi, který mu děkuji za follow, ale nemám facecam vlastně. Haha, jsem to všechno demontoval, protože, jak jsem říkal, měli přijít děti a tak já to zase, já to v neděli namontuju zase. Jeden, dva, tři, útok za pět, další, další, za nula, další, za nula. Probuh, ty snad zemřeš. Dáme si dvakrát blok a jeden útok a první padl. V prvním kole to je neuvěřitelné, to má tady rozhodující váhu a my neskutečně, ano, neskutečně tady dostáváme. Tohle je boží, tohle si krásně vychutráme. A co bude dál? No, teď už to není tak slavné, ale můžeme, ale jo, jasně, jasně, já ti rozumím. Ale můžeme toto, toto a nazdar. To je dobrý, já jsem spokojený, jeden bodík dolů. Děkuji všem, kteří přivítali nového člena Mord Party. Nového adepta Mord Party. Pozor na to. Ale tam tedy. Jo, teď, až teď to má innate, já jsem to vlastně vylepšil. Já žádnou power kartu nemám, takže si to ani moc neužiju. Ale hele, se. Já si asi zbavím všech karet. Jestli mi to dovolíte. Ale hele, no takhle, výborně. Což máme toto? Náhodnou power kartu. No zase mi to líto to používat, když to vyloženě nepotřebujeme. Jsme naprosto v klidu a v pohodě. Já budu asi pokračovat, tak úplně v pohodě. Nejsme blok za 8, zase příjem o jeden život, ale pojďme sem. Tady máme krásné karty, šup, šup, mrkev, tak a je to. Jo, vlastně, nám to vlastně přidává ten blok, když používáme ty atak kartičky. Možná i zítra bude stream, protože děvčata zase zítra odjíždějí pryč. Ale nevím v kolik hodin, takže to zase bude takové neplánované. A vůbec nevím, co budu streamovat, když to bude neplánované. A vy byste toho chtěli moc celé po trachtíkovi. Já jsem pochopitelně rád tady s vámi. Všechny diváky zdravím. Přeji vám hezký sobotní večer. Divím se, že nejste někde v nějaké milé společnosti, třeba v nějaké místní lokální hospůdce, či netančíte na nějakém plese nebo rozlučkovém večírku. Ani nebylo o čem přemýšlet. Jo. Každý souboj začínáme s jednou dexteritkou. Šivky nechci, vezmu si teda modrou kartu, vezmu si blok. Jo, vidíte. Jo, mě to zmátlo trošku. Tak, takže vám přeji hezký páteční večer. Teď Jurinka mě upozornila, že není sobota, ale pátek. A přesto, ale to platí, proč nesedíte někde v nějaké roztomilé lokální hospůdce? Já už jsem myslel na zítřek. Skileček. Já nemám co hrát upřímně. Je asi hodně, že? Těch takových těch posezení od firem, kde se loučíte s tím starým rokem.
u chlebíčku, u lahodného kaviáru. Jo, Book of Demon. Teď dokonce jsem viděl video od vás, že tam je i čeština dostupná, Heagu. Takže jestli chceš mi to mít hezky v českém jazyce, tak se podívej k Vastovi na video, tam myslím... Tam by měl být odkaz na tu češtinu tedy. Myslím, že už ho můžeme zabít, ne? No asi jo. Tančit neumíš, Jurinko, já taky ne. Nebo ne, že bych neuměl, ale mě to nějak neláká, přímě. Abych tiskl své spocené tělo na něčí spocené tělo, to mě nějak neláká. A lokální hospůdky mě nelákají, mě hospody taky vůbec nelákají. V hospodě jsem byl naposled před kolika lety. Už bude hodně let. 7, 8, 9, nevím. Ajaj, nožka... O, nožka nějaká zraněná. Nepříjemné. Tak, my spát nebudeme. My si budeme něco vylepšovat. Protože já chci tohle za jedna. A jdeme na dalšího slimouše. Ty skončíš špatně. Takže dostaneš hned takto. Aha. A tak to nevadí. A to, že jich je 5 těch karet, tak mi moc nechodí. Ale můžeme si nějakou lízou? Nemůžeme. Tak tady můžeme dát toto. A ti dám za 15. Dám ti ještě tohleto. A můžeme jít. Já jsem ještě mohl hrát za jeden bod. No to nevadí. Já myslím, že to bude úplně v pohodě. To je za nula, ještě nám to líže karty, že? Děkuju za tuhle kartu. Ale my ji hned vyhodíme, protože ji nechceme. Ještě jeden blok můžeme dát. Toto můžeme dát. Sakra, tuhle kartu jsem tady nechtěl. Já hlavně, že říkám, nelízej se nikdy karty na konci kola. Pokud nemáš, tak my tam pár těch nul máme, že? Máme tam 5, 6 nul. Pa, lízněmeš si. Já nemám žádné power karty, no, třeba jsem to třeba zhodnotí. Máme skileček, toto, a už je to všechno. No, tady není problém, když se dostanu na 50 bodů, protože stejně budeme teďka chrnět. I když další vylepšená kartička by taky nebyla špatná. No, tady nechci zrovna, no. Máme nějakou útočnou, že bychom ho... Ne. Ještě nám to dá víc. Tak, dáš si ještě poison? No. Dobré karty nám úplně... To nějako nechodí upřímně. Dostanu větší sajdu, ale už bude konec. Už s ním bude konec a hlavně bude nějaký pěkný relik, který já si rozhodně nenechám jít, že? No, teď nám tohle přijde. Teď, když už to nepotřebujeme v podstatě. Usmívající se maska. Odstranění karet stojí pouze 50 a vždycky 50 a vždycky jen 50. Dává 6 damage za každý útok. Dobře, tak to zkusíme. Ale radši se vyspíme, abych nerad skončil hned tady v prvním patře. No, ale tohleto je rozhodně volba. A tohle je taky rozhodně volba. Není o čem hovořit. Tak ti dáme za 15. Tak to je tak na chuť. Toto.
Tak, teď tam dá nějaké kartičky, které nechceme. Já bych to potřeboval udělat tak. A teď už nic nechci dělat. Blok nechci, chci tohle. Tak, má 74 a teď ho srazíme strašně dolů. No. 35, ty seš ale fešák. Jo, vidíte si, já nemám jedinou útočnou kartu, kterou bych to mohl... Ne, proč to tohle děláš, jo. Ještě se mu hrát minimálně za 8 poškození. Tak ještě vylízni kartičku, všechny karty jsou bohužel. A my si ho rozdělíme, on nás nezautočí, že? Že to nestihneš. Dostaneš hroznou sajdu. Takže on předušil útok, teď se rozdělí na dvě jedenáctky. Útok jenom za 7, to je paráda. A myslím, že na něm můžeme zapracovat. Tak. A budeme... Ne, já si zabiju nejdřív tohodle. Čtyři útoky jsme zahráli, zahrajeme ještě jeden a teď mu dáme hroznou sajdu. No, možná zabiju, nezabiju, ne. Jo. Tak tyhle ty hoši mě teďka budou trápit po nocích. Tyhle ty hoši mě budou trápit. Ale pozor! Víte se, k čemu došlo, já nemám jak ho zabít. Neskutečný. Teda za jedna poškození, dvakrát za 8, ale ten debit se snižuje. Každý druhý zápas, jestli to čtu dobře. Oh, to jsou karty teda. Tohle tu zatím můžu vyhodit potom. U karet mám dost, nemusím si jí brát. Jo, tohle je ten relik, když zemřete, tak jste oživeni z 50% života. Tady to vám se transformuje všechny strike a defend cards. Což jsou tyhle ty karty. Což by se nám mohlo hodit. Ale já si vezmu toto. Ať ten daily clean dojdeme. Hned daily dneska, a ne až za 100 let. Asi myslím, že se podívám do obchodu. Ale rád bych si ještě dal ty elitáčka. Myslím, že na ně máme, že bychom to mohli zvládnout. Ale dostaneme se do nějakého obchodu vůbec? Ne. Uvidíme. No, uvidíme, na kolik se tady můžu věřit, že? No, zatím jsem dali pěknou sajdu. Uhni. Ještě za nula. Tak. Šestkrát šest je 36 hofů a to ty nedáš. Jo, takhle by se s tím dalo pracovat. Tohle bychom si mohli vzít.
Nějaká ta energie navíc se nám určitě hodí a jdeme soubojovat. Tak máme nějaké pěkné kartičky. No, úplně neideální. Ale... Určitě dáme tebe. Nechci zapravo ani na tebe, poison to je... Je, on má ten artefakt. No, to je jedno. My tě utlučeme. Si přikouzl další obranu, ale to nás nemůže rozdovádět, ale určitě bych nerad. Jak jsme na tom s tím. Jo, máme za 10 krásně, takže. No, nádhera. Obrana je krásná věc. Tohle to není krásná věc. To byla hodně špatná ruka, hodně špatná. No to je velice pěkná ruka naopak, když pominu to, že mi to snížilo útok pochopitelně. Takže počkat, dva. No, to je něco řešit, mrkev. Dá toto, to nám dá blok za každou diskartovou kartu, za jeden bod. Ale tohleto je úplně k ničemu ta karta, protože já nemám žádný power. Nepřekážej, to je za 15. Tak, využili jsme aspoň lektvar. Rozhodně musím říct, je tady Jurinka, že? A nevím, jestli jsem to říkal. Mě jasně pozval na tu mapu. Medvěd Taiga. U hry Hunter, pochopitelně. A vypadá ta mapa vypadá opravdu pěkně. Takže já asi si časem pořídím. A pak se tam vypravíme. Je to teda náročnější na oči. Je tam opravdu, každá ta zvěř je neskutečně maskovaná v tom prostředí. O to těžší je jí vystopovat. A možná jeden z mála způsobů, jak tu zvěř na ní narazit, skutečně také stopování. Stopovali jsme Rysa Ostrovida. A musím říct, že to byla teda neskutečná výzva. To je takové hodně špatné kolo. 14 bloků, co k čemu mi to je, k ničemu. Nakonec jsem si zastřelil krásného zlatého kance, myslím jako trofej, zlatá trofej to byla. A musím říct teda, pěkný kousek. Jsem dal nějaké fotky na svůj profil na Steamu, takže tam se můžete ještě chodila. Opravdu pěkná mapa. Tak tě asi zabijeme nejspíš, kolik? 1, 2, 3. A je to málo. Jo, oni mi... jo, mě nevyšla mana. Já jsem malinko rozdováděl, to nevadí. No. To je v příštím kole, no. Ten útok je trošku slabší, ale... Úplně mi to asi nevyšlo, jak jsem chtěl. Tak, FTLko, pojď ještě jedno. Tak, a šup. A zemři, máš tam jet.
Tohle to vezme kartu z vaší ruky, dá jí na vršek balíčku, ze kterého lízáte, a stojí nula. No, neumím si představit, kterou kartu bych takhle hrál. Můžu si představit u Ironclady, tam je spousta. To je drahý za 75. Tam je spousta karet, které bychom mohli takhle zlevnit příjemně. Se týká třeba karty barikáda. To bych si asi vzal s dovolením. Jo, to je klasika, to je strata toho brnění. Nebo toho bloku, ne brnění, ale bloku. Já si vezmu teda ještě. Jo. Tak pojď hro, ale teď. Dobře, jedno FTLko, já jich potřebuji hodně, ale. Ne. To nejseš za mě hodná hro. Já vím, že jsi ani nechtěla, ale. Jdeme utočit na tohle divočáka. Za 18. No, musíme to využít, no. 30 dostanu. Za 5, to je v pohodě. Potřeba, aby jsme se dopracovali k bossovi, že? Jo, ty počkej, ty budeš dělat nějaké divočárny, že? Jo, já doufám, že to ani nestihneš. Uvidíme. Tak. Vylepšíme si všechny kartičky, pochopitelně. Já umřu. Dostane, a tady ten bude, ale tenhle ten nás letí hrozně zabít. Já ho asi nestínu zabít, tohohle bosáka. Za kolik budeš mít? Za 50 poškození. Tenhle ten hajzlík, Gremlin Wizard. Za 28. Hele, co tady máme? Dejme tomu toto. To dopadlo ještě velice dobře. Nadmíru dobře to dopadlo. Tohle ten se tam vždycky rozdovádí, on se tváří jako že nic. Vidíte, jaké už má poškození, za 15, to je blázen. A ten nám pozve dalšího přeživšího. A přeživšího, co tady kecá? Ježišmarja, co já to hraju za hry? Já už rád hry nebudu. Tak, máš tam nějakou plechovku s nějakým hnusným pitím, které do sebe jo, takhle, aha. Tak ono vás je tady víc. To je 16 a 17. To je málo, co? Ale to bych možná... Ne, to bych se zabil. To bych se dal do držky s prominutím. Já bych řekl, že je mrkev, ale nerad bych se vystrašil. Utečte. Run! Velký táta umřel, musíme pryč. Při prvním útoku nestratíme život. No tak to je paráda. Takhle, já už se vyhajám, protože už mám málo života. Nazdar, Cempio. Tak já hraju... Sajda Spar je jedna z karetních her, kterou mám opravdu... Kolik mám nahraných? Asi 100 hodin už. Ale když pravda, že u Hearthstoneu mám asi víc, ale to hraju asi 150 let už. A jen tak občasně, jenom...
tak ze sportu. No. To nové rozšíření, to mě úplně, to mě rozšířilo zornice. Včera jsem zkoušel run toho posledního rozšíření a zajímavé, zajímavé. Šrajny, velice zajímavé. Já karty hraju rád, karetní hry, velice rád. Protože ty karetní hry pochopitelně mají ten náhodný element a to mě vždycky strašně láká u těch her. Protože takové hry můžete hrát do nekonečna, nikde se vám neohrají. Každý ten průchod tou hrou je jiný. Tady je to ještě násobeno pochopitelně těmi reliky. No, no, počkej, já tady kecám a nedělám nic. Kolik 379? Tak nejdřív reliky, že? Na resaj můžu odstranit karty, jo. To asi úplně nechci, tuhle reliku. Na tohle taky moc, jak si neto. Jestliže prolomím nepřátelský blok, tak apliku vulnerable. O, to jsou teda... No já si asi teda odstraním tu jednu kartu. Tuhle tu, nehratelnou, ta mě tam obtěžuje. Tady si nevezmu asi nic, ale vezmu si možná tohleto Discovery. Vybereš jednu ze tří náhodně vybraných karet a vloží mi to do ruky. A stojí nula, což je fajn. Mariáš, ten jsem taky hrál chvilku, ale to už je hodně let a hlavně nemám jako s kým ho hrát ani. Ale nebyl jsem v tom nikdy nějaký přeborník. Jo, máme si dát nějaký skill a s tím skillem budeme startovat. Počkej, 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 toto potřebujeme, toto jsme potřebovali, přátelé, teď už, počkej, já jsem teď uhnul stranou. A počkej, já nepotřebuji nic vylepšovat tím pádem. To je teďka trošičku škoda, já jsem si mohl dát dalšího eliťáka. A dám si ho tady, dám, no jo, tady je pěkný. Čtečko! Čtečko je tady, tak počkej, než mi to všechno úplně totálně zničíš, tak já zahraju tohle. Nezabijeme tě, to ještě asi ne, viď? Dám ti toto. 4 ataky, další atak a to už je poslední a 5×8. No ale pěkně. Tak a teď se nám změní náhodně cena karet, což může být pozitivní anebo taky negativní. Zatím nic negativního nevidím. Tak máme 4, jako si myslím, že si takhle můžeme zahrát. Máme krásnou obranu, a i když nám to dalo tady vík, to znamená, že jsme slabší k útoku, tak to asi přežijeme. Tohle jsem nevidět úplně nechtěl, ale tohle to si myslím, že je fajn. S tímhle si můžeme krásně pohrát. A vyhodím tenhle ten útok za 3, ten se mi vůbec nelíbí. Můžeme dát toto a takhle zaútočíme. To je paráda. No jo, co si říkáš, a já tě zabiju asi rovnou. No tak lízání karet nikdy nebylo špatné v žádné karetní hře. Co tady zase děláš? A tak máš něco pěkného? Tohle to už máme. Jaký ten power by se nám tam možná i hodil, aby jsme probudili tu kartu, kterou nám tam leží v balíku. Kolik stojí? 39. A máme všechno za polovic vlastně, že? Jestliže nepřítel zemře, obdržíme jednu energii a lízneme si jednu kartu. To vůbec není špatné. Ale u bose to pochopitelně nějaký velký význam nemá. Ale já si to asi vezmu. A odstranit myslím, že nic nepotřebujeme, tak jo. Tak jo, takže si zase zvýšíme, zlepšíme všechny karty, zase jsem měl hrát první tuto kartu.
Ale to se nedá nic dělat. Máme ti za 15. Nějakou kartičku pěknou, budeš mít. A jo, tohle se mi docela líbí. Jste hráli Mariáš. No jo, tak Mariáš to je taková oblíbená hra. Já jsem měl dokonce v rodině přeborníka v Mariáši. To jsem měl první, sakra. Teďka dostanu asi šupu, ale zabiju jí. Ale dostal jsem vlastně, já jsem dostal energii. No já. Tak aspoň 6 blok, ale je to za 10, to je paráda, to je parádní kolo. Nazdar Barejo. Tak už se nám blíží ten vánoční čas, že? Jak se na to chystáte? Já mám v plánu vysílat i o štědrém dni. Ale nevím v kolik hodin, nebo kdyby to bylo tak ideální. Máte nějaké návrhy? Protože určitě budete trávit večer spolu pod zdárky, pod stromečkem. A já nevím, jestli teda až zase po té 7. streamovat, anebo udělat nějaké dvoupásmo štědrovečerní, to znamená třeba odpoledne a pak si dát na večer na 2 hodinky oddych. Na 3 a pokračovat dál. Povězte vy nejvěrnější to hutné jádro tohoto kanálu. Pochopitelně kterýkoliv follower nebo divák se může připojit. No tak máme tady krásné kolo se spoustou karet. Já myslím, že tady asi nemusíme dlouze hovořit. Ty bloky nám moc nejdou. Nějaký ten postih, že? Ale za 13 to máme. A ti dá mi toto. A škoda, měl jsem si diskartnout tuhle kartu, nevadí. To samé se týká Silvestra, taky bych rád vysílal na Silvestra. Ale opět mám problém s tím plánováním. Nerad bych tady seděl na streamu sám, bez diváků. Hele, já tě asi nezabiju, viď? Tak úplně. No, tak určitě si můžeme dát takhle blok. Tím nic neskazíme. Tyhle ta karta mě tady rozčiluje neskutečně. A můžeme. A já ho zabiju asi, jo? Máte první rozbalování malého, no tak to je zázrak. To je zázrak na světě, no. Děti, když rozbalují dárky, to je něco nepředstavitelného. Občas na to vzpomínáme s dětmi. Čím později, tím lépe. Jasně, to asi nemá cenu na ty Vánoce dělat nějaký dvojblok. Takže večer se tady uvidíme o Vánocích. Já vám taky rozdám nějaké dárky. Tam tady nějaké herní klíče, tak taky nejvěrnějším z vás pochopitelně s velkou chutí a radostí něco pošlu. A nevím, jestli jsem si tu kartu vůbec měl brát. A teďka, počkejte, co tady to je? Ježiš. No tak to se mrkev teda. Teď se možná mrkev, ani nevím jak. Discard, draft 3 karty. Stromeček tento nezvládne. Stromeček bude poražen, ale já asi umřu. Já jsem si myslel, jak jsem to neskutečně silný.
To možná malinko, maličko jsem si zapřeháněl. A jo, tohle se mi ale líbí. Tak, buď to dostanu za 15, ale... Jeho nezabiju. Jo, zabiju. Tohle hlaváka. Tak, dostanu za... No, ani ne za 15, nevím. To je dobré, to je dobré, to přežijem. To si myslím, že už teďka zvládneme. To byla karta v příhodnou chvíli teda, ale upřímně. Jo, jo, ty za 18 na mě útočíš, jo. A seš normální? Seš ty normální, člověče? Tak, já myslím, že jsme za vodou, za vodičkou, studenou. Nepříjemný souboj, který se mohl velice nepříjemně zvrtnout. Ale naštěstí to dopadlo dobře. Jo, ty děti jsou nejživější v tomhle období, toho roku a půl, dvou let. Člověk musí to velice opatrný a všetečný, aby náhodou nenechal někde nějaký ostrý předmět, nebo pochopil, že má nějaký drobný ostrý předmět, nějaké ty hračky, člověk musí neustále hlídat. Co se kolem něj děje? No to si spíš peklo, tato modifikace. Já nechci absolutně nic evokovat. A tohle nám sice za 0 dá 6 blok, ale v dalším souboji už to bude menší, bude to za 5, pak za 3, za 4, za 3, za... To si strčte někam, hoši, tohle. No, nevím, jestli tady přežijem, ale pokusím se. Ty pořád nevychází ani jednou. Počkat, já to musím jako první. Dobrý, tak teď mi to možná vyjde. Jsem chtěl nadávat, ale já nadávám pořád. Co tady máme? Plus 5 strange, to jsme si mohli dát. To si rovnou nasadíme. Takže plus strange. Počkat, je to takový to, že mi to zmizí. Počkat, nejdřív FTLka. Za 11, boží. Že mi to udělá, jo, mi to dá ten orb do ruky, že jo. Výborně. Skartem tuhle kartu, dáme si tam další blok. Tak tohle bylo úplně parádní kolo. Nic lepšího jsme si přát nemohli. Zabijeme kamaráda. Další velice dobré kolo. Dokonce... Jo, takhle my jsme dokonce ani nedostali žádné poškození. Tak bychom dostali za každých 5 karet v tomto balíčku na lízání bychom dostali další energii. Ale teď to nemá smysl používat a ani není potřeba. No, to je dobrá karta. Pro defekta. Protože poškodí lightningem všechny nepřátelé. A je to power, že? Od té doby. Nyní. Vezmu asi toto, my to použijeme, dostala další hit.
jdeme dál. Nás, myslím, bude chtít strašně poškodit teď. Tak, teď to bude nepříjemné párkou. Takže máme úplně všechno. Vulnerable. Máme tam weaknet. A to poslední. Frail. Teďka rozmýšlí, což je fajn. Problém je, že tady nemáme co hrát. Ale myslím si, že tohle ta karta je dobrá. Pokud způsobíme útok, který nebude blokován, tak mu dáme další poison. Vidíte se, jak mu tam krásně roste. 17, 18, nazdar. Děti ty jsou. To budou asi bývalé ženy, no a já si tady budu chillovat s vámi potom večer. Jeden útok, teď na to nejsem dobře, ale. Zlepším to nějak, nezlepším. Teď dostanu na 47. A něco dostaneme, no. Já jsem to možná jsem tu kartu měl vzít, ale. Jsme dali poškození všem. Já jsem nečekal, že vyvolá tyhle ty potvoráky ještě. Já myslel, že... Hele, já jsem backer, jo. Jsem úplně mrkev, ale to nepříjemně, je to nepříjemné teď, to bude. Jako hodně nepříjemné. No, já myslím, že ho dostaneme na jed. Nic neudělá, tak je dead. Je dead? Já dokonce možná zabiju... Ne, nezabiju ho drze. Tak. A jo, já ho zkusím prostě utlouct. Není tak drzí, že ho prostě utluču. Nazdar Šibito, zdravím tě, čau čau, zdravím všechny diváky, pochopitelně. Hrajeme Slayer Spire, úžasnou karetní hru. Hrajeme Daily Climb, to znamená denní výzvu. S určitými modifikacemi, které jsou tady, já to řeknu ještě jednou. Vystartovali jsme s 5 kopiemi jedné karty. Což je velice zajímavá karta za nulu, kterou dávám poškození za 5. A pokud hrajeme méně než 3 karty, tak nám to lízne další kartu. Potom modré karty jsou obsaženy v odměnách a v obchodech, což jsou karty od defekta. Jiné postavy, což je spíš teda problém. A vybíráme si pouze ze 2 karet, což tady právě vidíme, což je taky trošičku problém. Takže je tam něco plusového, něco mínusového. No, tohle je úžasná karta. Ta udělí 50 bodů poškození všem nepřátelům, ale můžete ji hrát pouze, když nemáte karty ve svém lízacím balíčku. Takže ta pravděpodobnost, že si ji zahrajete, je poměrně nízká. Já si vezmu tohle. Jenom tak... Hrozné karty. No mi se nelíbí ani jedna karta, upřímně. Tohle nám diskarte 2 karty v každém kole, zdůrazňuju, nejenom. Na začátku souboje. Ale dostaneme jednu manu navíc, nebo jednu energii. Tady se nebudeme moci odpočívat. Což, nevím. A to nám transformuje 3 karty. A upgradeuje. Ale jaké? Já to risknu, ale jestli mi to upgradeuje tu kartu, kterou já mám na mysli, já si můžu vybrat. Já jsem psal, že to je náhodné. Tak dobře, tak to si nebudeme upgradeovat. To bychom si dali lepší curse.
Ale možná by se, no, tohle tam ještě nechám. Teď se to docela hodilo, i když to není žádná sláva. Možná tohle poslední, to je taková... To vám sice umožňuje o X energie snížit nepřátelům. Ne, to si transformuje. Nepotřebuju to. Tohle si nechám. Tohle se mi taky docela líbí. Asi si spíš vezmu od každé takhle jednu. Ježiš, co to bylo? Jo. Tohle to nám spálí jednu kartu a obdržíme tolik energie, kolik stála. 4 poškození pětkrát. A tohle to nám vezme karty z balíčku na lízání a dá nám je do ruky, což není špatné. No, žádná sláva to není, přímě. Nejhorší je, že tam nepůjdeme právě s velkým množstvím energie, takže s tím budeme trošku bojovat. No, uvidíme, no. Tak se určitě podívám do obchodu. Tak, tady je vybuchující nepřítel, toho zrychlujeme nejdřív. To zase zahrál úplně zbytečně jinak, než jsem chtěl. 4 body, tak si vezmeme toto. Tak, já si myslím, že by to bylo optimální. Nemáme úplně ideální lahvičky, já myslím, že s tím budu asi pracovat. To by se vám se mohlo hodit. A jo, tohle, no, může to mít svoji hodnotu. To mi dáme poison, to se ti bude líbit, to mi dáme toto. Tak ten poison velice dobrý na tohle nepřítele, protože ten chudák neví, co má dělat. Je z toho celý špatný, vidíte, že se vůbec neusmívá. Vůko se zase dívá. Tohle to je pro mě... Ale ta karta se mi tady nehodí, zrovna v tohle souboji. Tady nehodí žádná karta, upřímně. Jak se to používá? 6. Naprosto boží. Jakou kartu by se mu mohli ještě nasadit? Protože já na ní nesmím zautočit, že jo, pochopitelně. Nebo bych zautočil. Když si dám toto a zautočím, tak mi ten měsíc neubere. Chcípneš na otravu, hochu. Já tě nechci strašit. Kolik má? 9. Udělám toto. Aha! To jsou tak nepřímí nepřátelé. Vůbec se nemám rád. Tak, výborně. Ze ztráty hvězdičky. Tyhle modré karty, já nechci, proč to nechci? Já nemám žádné orby, já těm nechci. Já mám jeden orb a ještě, ježiš. Teď budu plakat. Budu plakat jak malý Jarda.
Nepříjemně, přátelé, nepříjemný. Jo, to byl, jo, to vlastně imunní vůči první ráně. Tak já tady pomaličku krájím, tak a vidím tak přibližně stejně života. Hoši, hoši. No, tady to je úplně zbytečná karta, no ale... Oh, budiš. Potřebuji zabít tyhle ty dva, takové se to povede. Tím to nevypadá moc dobře. To nevypadá vůbec dobře. A jo, mám tady FTL-ko, pozor, to vypadá zajímavě, ale měl bych začít počítat, počkat. Jedenáct a tři je 14. Potřebujeme naříznout prstíček, tomuhle dá toto, tomuhle toto. A ještě tě zabijem takhle, když tam bylo. Ježišmarja. Ten poison tady máme, tak já si vezmu toto. Je tam achievement, zabít tohohle nepřítele dřív než uteče. Což teda nevím, jak to děláte lidi. Musel šílenou sajdu. Tak jo, můžeme si říznout kartu. A myslím, že poison mu dát můžeme. To se nikdy nestratí. Kolik kol? Tak to je první kolo, teď je to druhé kolo. Za jak dlouho zmizí? Tohle je druhé kolo. Bude třetí kolo, až se teda rozhoupe. Třetí kolo. FTL-ko. Ty už tam měla být dávno. Máme ještě nějaký power? Máme. No, to se mi nechce utrácet za power. Je to to. Takže to bylo málo.
A 12 mu se bere jet. O 9. Jo, to byl první útok, takže za 0. Jo, za 60 to víš, jo, za 1260. Nalížeme si kartičky. Máme pořád poměrně dost energie. Tady dám mu za poison a krásně si tady dáme bločík ještě a nazdar. Vánoce přicházejí. Teď jsem ale v rejži. Jsem v druhý rejži. Tak, no. Co chceš říct, hro? To bude strašný masakr. A je mrtev. Kolik to bylo kol? Nazar Hambalabo, čau. Hambalado, promiň. A ne Hambalabo. Hambalabo, to bude něco... To je The Strange, to je fajn. Tohle to je docela pěkné, to se mi líbí. Jen tak pro srandu králíku, nebo ne, nebo se to vykašlem. Já mám hodně karet, já to skipnu. Co latinsko-amerického? Hambalabo, hambalabo. Nemůžu být... Jo, tohle mi... Nepřátelé mi nemůžou snížit blok. Souboje obsahují i bezbarvé karty. Tak já se tomu nebráním. Wow, 30 v obchodě nakoupit, no to je paráda, a jsme na nule. Ježiš, ten má otevřenou hubu na mě. Co neuhádne nikdo? No to neuhádnu, co to znamená, řekni nám to, rozděl se s námi. Sakra, já jsem měl na tohle. No to pak víc karet nám to zvládá. No a co pak uděláš? No tohle to jsem nerád zrovna. Ale první útok bude za nula, jo. Takže... Já si ho vůbec nebudu všímat. Mám to ještě 4 bodíčky, ale to nevadí. Tak dám to za 18, tak. Bezdou za 20, ale to bude zvyšovat nebude. Nic mi nezvyšuju žádné útoky. Dám mu poison. Dám mu toto. Já si na to už kašlem. A to je pořád, on má strašně moc života, blázen jeden. Jo, přišel na kontrolu mandlí. No, já mu to prošáhnu pěkně. Nečumět. Počkej. Tohle není dobré. Počkej. Tohle zahraju jako poslední, ale počkat, to mi vyjde, že jo? 2, 3, 4.
a nic jiného s tím neudělám. Můžu jste ještě líznout karty, nemůžu. Tak pojď. Tohle to je slabší kolo, teda hodně slabý kolo. Dokonce zvažuju toto. Už tam začíná mít takový takový trošku debilní karty někdy občas. S prominutím, už takhle řeknu. Karet už je možná moc. Ale 8,3 by nemělo být tolik, no. 33 poškození na nás. Nevím, že 10 000 mi dej třeba. No. Blok T za 18, bez dvou za 20. A já myslím, že už bychom ho mohli zvládnout. Jo, máme tam to, takže vytáhneme toho jedu. A on si ještě ublíží sám, to je blázen. To je blázen na světě. A když uděláme ještě tohle, no tak dáme turec a je to. Mě překopl, kdyby se vyléčil. Tak, madle jsou v pořádku, já myslím, že to je... Byl to trošku zánět, trošičku tam jsem viděl, jo, že tam nějaký poison. Ale... Ale za nula kartu bere vždycky. Já se musím vyhajat. Nedá se nic dělat. Tak my nepotřebujeme upgradeovat ty karty. Já už to nechci ty karty. Máme jich moc a možná zbytečné karty tam máme. Já myslím... Víš, to ještě tak daleko. Co se tady stalo? Není také delší než obvykle. Čem je tohleto levnější, nebo jiné plus vylepšené, teď nevím, nebo už jsme to měli takhle, nevím. No, že bych jim nějak ublížil, to se říct se dá, ale tady mám tady vybouchnout za dvě kola. Nepříjemně. Já aspoň poškození za pět, to taky, ale tady potřebujeme ho zabít už v tomhle dalším kole. Jo, já jsem vlastně zase mám za nula tady, tak, no a kde jste? FTLka. To je furt rychle. Najednou. Já ho nezabil. Je on vlastně, možná on nejde spodu, jak asi zmizí úplně. Ne? A na, to zbytečně na něj zautočil, to jsem měl na tohohle, no to je jedno. Příště.
co já tady mám pití? No, to je lahodný, těžko identifikovatelný nápoj kolový. S obsahem těžko identifikovatelného cukru. Jo, děkuju, díky. Dostávám očklivě. Já to nechci. Takhle jet a možná tohle. To taky nechci. No tady to je asi každému jasné. On má tyhle ty osny. Jakmile na ní zautočím, tak mi dá za 11. To já pochopitelně nechci. Všechny, ale takhle, můžeme si dát dvě. A tím je konec, jo? Tak rozdělám. Ony ty relky vytvářejí poměrně slušná kombíčka. Takže jistě je potřeba pracovat. A už si neberu žádnou kartu. Kdo to řekl? Já jsem to řekl. Vyspí se. Proč to říkám? Nechci. Nechci, skipni to, mám moc karet, dej mi reliku nějakou pěknou. To nechci, to mám. Já mám upgradeování karet. Hned první kartu, kterou dostanu do ruky, tak je upgrade karet. Ježíš, zase tohleto, ajej. Trošku risknu, no, já nevím, já mu dám 5, sice dostanu, ale já vlastně nedostanu, to bude za 0 zase, no. A škoda, no, mohlo to být za 0 v nějakém pozdější fázi, že? Teď to asi využiju, já to udělám takhle, vyjdu si 4 karty. Hodím ten blok, snad nebudem potřebovat. A vezmu toto. Poison, blok, toto, nazdar. No, tohle by docela vyšlo, já vůbec nemám žádné poušny. Co se děje? Krásně to vyšlo, další kolo, perfektně úplně. No a teď máme FTLka, dobrý den. Toto. No, to je dobrá karta, když dostáváte na začátku. Že vám to přidává postupně v každém souboji blok, nebo když to použijete. Tohle by bylo fajn. Já ještě zkusím nějaký to FTL-ko. Tak boží, paráda, opět jsme bez poškození. Tady víte, že ten balíček je teď, ale to je díky pochopitelnému daily clip, je zase úplně jiný a jinak s ním musíte pracovat. A já teď jsem dopracoval asi. No, tebe. Poison sash.
33 poškození. 27, děkuju, přinejmě ho pěkně. Tady ho trošičku ještě zreformujeme. V podstatě nemá cenu tady už nic řešit. 33 blok, to by byla nádhera, že? On má 0. Ale pojďte si, jak jsme mu sebrali málo života, já myslím, že teďka už prchne, neprchne. No. To bych chtěl ten achievement vidět. Nevíč tve, já nevím, jestli to říkal nebo ne. My jsme hráli Ironcladu, úplně ta, to byl první a ta druhá hra, když jsme porazili bose. Tak jsem tam měl, myslím, v ruce kartu, která se jmenuje Feet. A když Donuta zabijete kartou Feet, což my jsme měli jako bose Donut a tu druhou laskominu, tak získáte achievement. Což pochopitelně je poměrně náročné, že? No a nám může zachránit docela život, nebo ne nám, ale může to spíš naopak zabít protivníka velice solidně a slušně. Ale nevím, my se chceme do obchodu. A jo, děláme se tam třeba tam něco levného, pěkného. A myslím, že další power karta bude velice roztomilá. Zkusíme toto, jestli nám to nepřeje nějaký bonus. Ale my se... Počkej, my se portálem můžeme dostat přímo k bossovi. To jsem tam ještě nikde neměl. Tak asi jo. Tak čau, nazdar bosáku, tak to ten nepříjemný, pochopitelně. Jo, jestliže zahrajeme power kartu, tak dostane Strange. Tak to jsem rád, že jsem si ji vzal, tu power kartu. Tak já ti dám hned Strange, chceš? Jsem použil úplně nevhodně FTL-ko. Teď dostanu za 22, ale teď jsem to teda pos... Neudělal jsem to dobře. Jsem byl tak okouzlen. Jo, počkej, jo, teď já mám za 0, já jsem to věděl pochopitelně, já jsem asi jenom dráždil. Tak. A teď jsem asi víte kde. Má konstruktivní hra. Já si myslím, že dokonce, když jsme to hráli minule, já nevím, z jakou postav, tak tyhle ty dva už byly padlý v druhém kole. Mě tady teď budu dělat strašnou rotiku. Já nevím, jestli budu schopný tohleto uhrát. Je to takový zmatek, ty karty. Vypadal tak dobře, ale z začátku. Bude mít docela hezký blok. S chvilkou, já bych tě zničil. Tak, zbavili jsme se té chásky kolem a myslím, že on si už to nepřičaruje, ale s tím jsme moc nehli, upřímně. Hmm.
příjemně dostaneme za... Ne za moc. Kde je ta karta, která ho poškozuje? Kde je ta power karta? Tady, děkuju. Ty mu zvýši pochopitelně ale poškození. Jo, teďka jsme pěkně... Lízne mi to karty nebo nelízne? Musí. Pozor, mě tady zahrali teďka docela slušně. A toto vypadalo velice špatně. Ale co teď mám vyhodit? Tak já mu teda výjimečně to ještě zvýším poškození. Jo, tak tohle to bylo pěkné kolečko. Šrapnel. Jurinka má 121 hodin a 20 000 šrapnelů. Kriste, pane, kde se to bere? Tak zatím jeden po nulách, což je naprosto boží, pochopitelně. To je peklo tohle, tahle hra je peklo, ne, je to skvělá hra. Dostali jsme energii a jednu kartu navíc. Teď hodně přemýšlí. Počkej, nemůžu nic hrát? Na něj nemůžu nic hrát? To mi nedělejte. No rozhodně zahraju toto. Ty zrovna takovou pěknou ruku jsem měl. Teď mám úplně příšernou ruku. Ta ruka mě bude stát život. Že tam hra mě trestá za něco. Dějte se, dám jedinou obranu. Hro, proč tohle děláš? Tak děkuju, no. Takovou úžasnou ruku jsem musel vyhodit. Tohle mě štve teda, ale uši. Tohle mě štve. Já jsem ještě živý? Jak se, jak to, že jsem živý? Teď jsem to špatně spočítal. Asi jo.
tě spočítám. Já myslím, že už jsem mrkev. Ale něco mi to, co mi to dáváš za karty? Co to děláš? Teď budu mít úžasnou obranu. Za jeden bod. Jo, děkuju za připomínku, že za to, že jsem živý, jak se nestěžuje, to je pravda. Jo, počkejte, nezůstal mi totiž nějaký blok, protože já mám tady tu cetku, která mi ničí 15 bloků, ale zbytek mi tam nechává. Aha, to není dobré, ale to se si nestěžuju. To znamená, že takhle a takhle. Já ho asi zabiju! Jej! Jej! Hurá! To je paráda. Umřelo mi srdíčko. Ne, umřelo mi srdíčko, mě ne. 742 bodů, no to zase budu někde 450. Jak ty lidi dělají, on má až 1500 bodů. To se snad vrací cestou, nebo já nevím. Já budu plakat. Ani mi to neukázalo statistiku. Ne, počkej, tohle nechci. Jo, děkuju. A tady se podívejte, jak jsem skončil. Jednou jsem skončil 700. Tak teď si toho hodně vážím. Protože je tady 4461. Kde si propadlý úplně na konci. Ježiš, já to nechci ani vidět. Tak co, dáme si ještě, nebo jak to vidíte? Ale já bych možná zkusil ten, jestli budeme pokračovat dál, jestli máte ještě chuť. Kolik je? 3/4 na 10. Tak můžeme dát ještě standard, že? A konečně taky se Silentem zabít toho bosse už konečně. Napište si, jestli máte chuť ještě pokračovat. Mně je to jedno, já tady budu ještě kolik let. Taky jsem říkal, že vlastně budu hrát Day by Daylight, že jo? To bych dneska nezvlá. Jdeme dál teda, takže já teda vezmu tohle Silenta a zkusíme se od toho bossíka. Tady už máme bosse. U Ironclady taky. Ale počkejte, uděláme se na achievementy přímo tady v této hře, protože v té druhé máme jiné, otevřené. Kde to je? Run history, to asi ne. Zapomněl, kde to je. Jo, tady. Takhle, ještě jsme nezabili Donuta. Jo, to je ono, hele, to je ten achievement. Finish Donu with a feat. Ale zabili jsme Donuta jsme zabili, počkejte, koho jsme nezabili?
jsme zabili všechny bossa. No tohle jsme nezabili. Zabili jsme ho sice v Daily Climb, ale tam se achievementy nepočítají. Takže tohle toho šmejdíka ještě potřebujeme. A u téhle postavy potřebujeme vyhrát. A station level 10 a level 20. Nula máme. To se mimochodem nastavuje tady. Jdete hrát, ale ne. Jdete hrát hru. Tak tady si nastavíte levílek. Nejde posouvat? Aha. Jo. Jo, že by se elitáci spawnovali vícekrát? Wow. No nejdřív dáme klasiku, musíme zabít toho bossa. Tak jo. Mě to baví, mě to nevadí. A zase si můžeme vybrat nějaký ten bonus. Odstranit dvě karty asi nechceme. Když by se mohli chtít ty levnější, a na začátku by nám to dělalo asi problémy. Transformovat kartu. To je hodně random. To je taky hodně RNG. Asi dám ten život. On se hodí vždycky. Na to se uvidíme, jaké reliky dostaneme a čím tady ten průchod bude zajímavý a jiný. Dostanu ránu, au. To je taková cetka, nevím, nebo cetka, relik. Dvě karty na začátku souboje, ale teď už ne, že jo? No jo, ne. Ne. Bum. Bum. Teď tam můžeme používat útočné karty, což je naprosto skvělý. Jak to, že ji můžu použít? Ne, počkej, ne, že nemůže. Je tam taky takový postih, že nemůžete použít útočné karty, ale vypadá to jak pavučina, ale myslím, že to je ono, není. On nám dal jenom víknet. Tak dobrý, dobrý. Ne. Já ho chci zabít, já nechci. ta hra je zlá. Někdy. Pop. No, to víš, že jo, slyš mi to úplně. Se bojí, má dva body života. A takhle potvory se bojí. Energy drink. Mm-hmm. Že bych se... Kde ho mám? Pojď sem, myšáku, no. Pojď sem. Trošku mě probuď. Já se v podstatě udržuju uměle při životě těmi energy drinky. Tak na zdraví. Ježiš, nepijte to nikdy. Přidá náhodný skr do vaší ruky a stojí nula v tom kole. To nevím. Asi spíš dám toto. Jaký náhodný... No tak, kdyby to byl nějaký pěkný skileček. Lalalalalala, tyhle ty poturky z začátku mě baví nejvíc. Co s nimi člověk pohraje a... Jarčka, já mám blok 3, no a nevadí, tak si ho dáme. Takhle post... Já jsem měl ještě jeden... Ježišmarja! Já nevím ani počítat. Jeden. Tak dáme si šivky. Je tam achievement 25 šivek za kolo použít. Šivek. Shifts. No, tohle asi budu chtít, no. Peníze budu chtít, ale já myslím, že teďka do obchodu přímo nejdu. Jdu, můžu jít, tak já jdu do obchodu.
298 na to se dá něco nakoupit. Zrovna tohle to ne. No to je ono. Třikrát ignorujete postup v tom patře, takže myslím, že to je bylo kteréhokoliv místo v tom daném patře. A já to mít nemůžu, protože mám o jeden zlatý méně, ale to asi úplně nechci. Mně se líbí toto, pak se mi líbí toto. A na ten jed se asi vykašlem, jed je pomalej strašně, ale potom od toho pátýho kola vejš, už je to jiný kafe. Ne. Musím říct upřímně, že je to naprosto boží. Za jedna si dát můžeme nechat. Jo, tohle ta hra je chytlavá. Já se na to rád dívám jako divák. Když on jako divák, on to někdo z českých let's playerů nebo streamerů to točí na YouTube nebo na Twitchi. Já myslím, že moc lidí to nebude. Mezi námi. Já jsem se koukal akorát na Lamu, asi na dva díly. A tím to vlastně skončilo, tohle to mám rád. Ale co kdyby jsme si to dali? Ale to bude bomba. Pojďme si to dát. Dostaneme 3 bezbarvé karty. A budou stát 0. Hele. Peklo. Ještě mi to lízne kartu, tam je k ničemu, ale tohle to haleďte se. A další blok. Neskutečné, jak to tady otáčíme. Každá ta hra je jiná, přátelé. To se nedá nic dělat. Ale chtěl by to nějakou tu reličku, no, nějakou hezkou, pěknou. U těch ultimátních jsme moc neviděli, upřímně. Tak za 10. Myslím o blok, takže nám nic neudělá. Tohle ten malý, co to je? Worm. Jeho tatínek nejspíš si právě nechal. Jo, 3 šivky. To si nechám líbit. To je asi mrtvý, není? No to je jaký pěkný, to je prostě fantazie. A další 3 šivky, jo. Tak ježiš. S tím by se dalo pracovat. Jo, Sterak vlastně. Jo, ten taky dělal vlastně jedno video. A počkat, jaké je, ale ty sk... A tohle to je úplně náhodný, a já to zkusím, ať je sranda. Víte co, za to nic nedáme, a hezky si to můžeme, pojďme něco vylepšit. Tady nám to dá kolik karet? 2 náhodné, což je fajn, tohle dá 3 dexterity. Jaký tady je rozdíl, nevidím to. To jo. To nemá žádné vylepšení. Přidá náhodný skill do tvé ruky. Stojí 0. Takže to je úplně stejné. Jo, počkat, jo, za 0 je to. Tohle ještě není tak špatné, ale tohle se mi líbí víc, upřímně. Je, aha, my jsme u divočáka, tak pojďme na něj. Co bude ten, ne? Jo, to je ten spící. Chlapec. Lagavulin. Lagavuline, já tě tady vítám. Ty ještě spíš, tak já si tady... Tak vás si ještě nechám. Budeme ještě výkovat. My jsme se tady doslova prolízali. Postupu dál, ten vík se mi nelíbí. Máme tady nějaký discard, nemáme? Máme. Tak já ho využiju. Já nechci mít vík. Ale on chce mít vík. To, to, to,
Já ji budu hrát asi minimálně jednou týdně budu hrát tuhle hru. Takže se vám to líbí, tak určitě ji budu hrát. I když porazím bose tady s Necnubou, tak Daily Clip si můžeme dát vždycky. Tam v tom není pro... On pořád spí. Já ho můžu probudit, ale jako... Mám poškození jenom za... Počkej, kam by to dá? Do ruky nebo... Do ruky, jo. Tak si to vezmem. Takže, takhle. A teď teprve ho můžu trošičku narámovat. Tak, dám ti další vík. Tak máme tady šivky. Rozhodně by bylo fajn toto. Máme ti ještě vík, ať máš radost. Dáme ti toto a jenom dá dvě šivky, dobře. Opět půjdeme po té kartě, po té legendární, která nám umožní abinovat všechny karty. Všechny karty a zkus ty dát na innate, protože to je základ a je to na... Ty, to jsou karty. Tak, a vypadni, tebe nechci a tebe chci. Takhle, budu ji vysílat minimálně jednou týdně, pokud bude mít sledovanost. Já teď prostě na to sledovanost musím jet, nesmíte se na mě zlobit, ale ten náš společný čas je strašně vzácný. A prostě jinak nemůžu už. Prostě. Třeba to dělat s nějakým rozmyslem. A ne plítvat s tím časem. Já, člověk čím je starší, tak tím víc ten čas jako... Nepřijde vám to, že to uplyne čím dál rychleji? A teďka, jak mi děti odrostly ještě, tak a... Vylétly z toho hnízda, se dá říct. Tak já zkoukám jak blázen. Ale neposlouchej mě, to jsou ty předvánoční stavy. Tak já zase lahodně osmrkl a jdeme dál. No, myslím, že dvě šivky nám rozhodně nic neudělají. Ale moc mu ten život neubývá, upřímně. Pochopitelně šivky končí tady, že? Ty jsou spálené. Musíme najít způsob, jak ty šivky dostávat ven z toho balíčku. Pokud si jim je chceme pracovat. Teď koukáme se úplně v loji. Co je tohleto? Energy, ta mi nepomůže, tohle mi dá ještě vík, to je skvělý. No aspoň, že to snížíme na 13, tady jeho útok, takže... No hlavně ty naše útoky, to není žádná sláva, že? Co si budeme povídat? A teď se mu tam dali pěkně. Letí to, veď, jak blázen. Hrozně, hrozně, hrozně. Fuj, sám sobě jsem si teď ublížil. Ale já bych tě chtěl už zabít, ale myšáku. To mi to pomalu, jde to pomalu. Takže on má... ale on nám tu sílu bude snižovat pořád, jo? To znamená, dva útoky snížení síly. Dva útoky snížení síly. Takže musíte prostě zabít co nejdřív. Tady prostě přes to vlak nejede. Za chvilku bude mít nula, jo? Co si budeme povídat. To je minus 3, to už některé karty ani mít poškození nebudou. Dějte, nula. No. A kde jsme byli? 1, 2, 3, nazdar. Takže na tohle, u tohohle eliťáka bacha, prostě co nejdřív ho. Jestli si dostaneme power kartu, tak nám ji upgrade hned. Tak a nabídneš mi nějakou, ne.
214 by se asi dalo pracovat. Vík. Z čeho jsme dostali tamto weakness kartu? To bylo z toho... To bylo z tohohle, že? Jo. No, není špatné. Asi vezmu tohle, bude sranda. Bude mít nové karty, já jsem si mohl smazat kartu. Nemohl, za 6, nemohl. Jo, na startu bosáckého souboje nám to vylečí 25 života. O, tady asi nepůjdem, tam nepůjdem. Půjdeme tam na letáka dalšího, je potřeba to využít. Jo, děkuju moc tady za tu práci kolem a tak. Jo, nepříjemní nepřátelé, kteří vypadají, že hajají. Vezmu si tohle do začátku. Tohle to je fajn. Tohle si myslím, že je úplně ideální. Všichni by na mě chtěli útočit. Tak já dám dvě šivky sem. A tady za 13 mi to dáváš, to jsem si nevšiml, že za tolik. Vůbec mě nemáš rád, víš o tom. Vidíte se, jak oni si zvyšují ten, tu sílu, ten strength. Ajej, to jsem si dal do ruky teda, lahůdku. Vypadni, jsem tě ne... Já jsem si tě odstranil, a tak tohle to není jako hrůza zase. Když já jsem nedělal ty šivky, tak to není příjemný. Krysy na houbách, to bude francouzská kuchyně. To jo. To je win to win. 12 bloků a ještě jsme to vyhráli. Ne, počkej, co já jsem si to vzal? Já jsem si vlastně vzal hroznou... Já jsem to nepřečet celý. Já jsem myslel, že to je jenom bezbarvé karty, ale dostávám karty všech barev, jo. No tak to teď bude hodně zajímavý. To teď bude hodně zajímavý. 25 života, asi budu muset, protože... Vyspím se, já se tady vyspím, ne? Takže nebudu muset. Takže já chci asi reliku, že jo? Jo, ale tohle není příjemná. Příjemný curse. A to risknu. Ježiš, to je kravina. To je taková kravina, tato relik. To je hrozná kravina. Rasista to rozhodně nejsou, do toho mám hodně daleko. To je něco jako zima a léto, nebo sever a jih, do toho mám hodně daleko. Tak, pojďme tady toho trošičku překvapit. Ale třeba toho taky, ale... tak tohle to je boží, no. Tak, ale vík se nám hodí. Tak já budu se hrát tohle, no. Takže tuhle kartu v ruce nechcete. Ale musíte pochopit a něco nejvíc zrychtovat. Co nejdřív? Protože on si při... No, teď si dá tohle. No, a je to v prčicích. A tohle... Já nevím, jestli se mám bránit, to je špatně tohle. Já jsem si dát ty dvě energie a dorazit ho. A díky ty dexterce trošičku jako budem schopný se mu bránit. Tohle to je útok, takže to je naprosto skvělý. Tohle je taky útok. To je naprosto boží. Oh.
Takže počkat, a tak musíme. To nám dá blok, což je skvělý, pochopitelně. Dáme si tady Jacka. Tohle to je nebezpečná karta. A saka, teď jsem mu přidal útok, ale to nevadí, počkejte. Tady tím ho poškádlíme, malinko. No, to bylo opravdu malinko, ale co se dá dělat? Tohle je skill, to nechci. A musím si dát tohle, no. Tohle jaký skill, to taky nechci. Děkuju. Teď bude o to horšího zabít. 36, jasně, to víš, že jo. 136 třeba. Já to musím dát, no. Ještě bude jeden velký útok a pak si on si to sníží, jo, ale já nevím, jestli tady budeme ještě v té době. 12. 14 a 4. Já to musím dát, ale já, tohle to je nekonečný proces. Teď se mu to sníží, ale. Ale mě se to taky tady sníží hodně. Mě se to tady sníží hodně moc. Jo, tak jsem to nesnížil, tak jsem kecal. To je marný úplně tohle. Vypadni, vypadni, ty mě ještě poškozuješ. Tuhle tu kartu musíme smazat. Jak to, že se ti to nesnižuje? Já tady umřu. Jsi si toho vědom. Já jsem tady malé umřel. Ještě jsem si všimnul toho poušnu. Jo. Teď budeme mít armor na začátku každého kola, což je naprosto. Já si musel dát nějaký blok ještě. Tak já měl bloku dost, ale. Ježíš, ale mám teda karty hrozný. A já ne. A jedeme na tohle toho pičmouda. Ale tohle ten kluk teda ten je ošklivý, no. Cože mi to zase dalo? Jo, mě to vyléčilo ještě. Dobře, výborně. Tak. Ale nechci. Tohle chci. Ukaž mi tohle. Tohle to není zrovna karta do našeho buildu, ale... Taky tady vítám. Spal tři karty z tvojí ruky. No. Tak ale na druhou stranu se nám tady hodí, až nám přijde ta ošklivá zlý případ. Že? Tak která mi tady trápí. Protože to znamená, že nám sebere tolik života, kolik máme karet v ruce na konci kola. Šestkrát, jo, to je přesně ona. Ale já na ní mám takový recept. Ta skobra 11, já to slyším, já si nemůžu pomoct. No, že zapně třeba. Já vám, že ti o to jde, ale se to vůbec nelíbí, upřímně. Jste taky chyběla. Proč mám takovéhle karty, jako je hnusné? Popřemýšlel si o tom někdy? Můžu dát tohle, že jo, můžu dát tohle, můžu si dát tohle, můžu si dát tohle a tohle to a je to. Ale neubylo mu skoro nic, jestli jsem musel brát kolik 3 body života. Je to za 10, asi nějak, já mám možná... Tohle se mi líbí docela. Tohle se mi rozhodně líbí, já nakonec asi zruším tohle. Dám tam toto. A jo, mám tady další blok. Nebo další, no jediný blok. Máme strašně málo té energie, já si nemůžu pomoct. Děkuju moc. Ale hele. Nazdar. Nazdar hoši. Já musím chvátat. Já mám furt 200 bodů života.
To si uděláš srandu? To tady dostaneme ještě jednu sajdu. No. To je paráda. To je bloku v jednom loku. A tohle si asi, takhle si našlápneme. Tak. To bylo docela dobré kolo. Až na ten vík. Že tu naši slabost, jsem tak jaký slaboučký dneska. Co jste měl dneska dobré? Já jsem dneska pořádně nejedl. Já jsem měl dva krajíčky chleba. Topinku teda konkrétně. Na to vajíčko a trošku sýr. Jak já plakal. Šivky si asi moc neužijem, co? No, dostanu ještě jednu velkou ránu. A jestli mi... Pojďme se na to připravit. Já dostanu teď... Jo, už je to tady, já jsem to nestihl říct. Že nedostanu žádnou obranu, ale jo, asi něco dostaneme tady. 12 blok, 7 blok. No, ale dostanu strašnou sajdu. Nebo je lepší toto? Počkat. 21 blok, anebo... A nebo 19 blok. Já mám 4 body. To dáme asi takhle. Prosím tě, ty tvoje útoky. No. Armageddon, ne? Teď to bude horší, teď mě bude dávat na 4 body. Kartičky. Na 4 body, no, poškození. To ještě ty do toho. No, budeme se ale truchlivé. Já jsem takhle dlouho se toho bossa nedělal v životě. Jako jestli mi to otočí ještě jednou dokola. To se mi neotočí, protože já umřu. Já možná umřu u prvního bose, hele lidi. Špagety k večeři, koprovka k obědu, přátelé, tak teda vy si žijete jako v ráji. Hele, já to fakt ještě jednou otočím. No to se mrkev, ale ty 12, jasně, nejsi 12. Jo. Jsme v polovině, přesně v polovině, teprve teď. Já umřu. Já taky dám žádný karty, když to takhle zmu. Co jsem dělal, že nemám karty? Teď mi dá za kolik? To jsem v životě neviděl. Kolik mi dá v tom druhém kole? 6x6. Jo, to jsem dělal dobře tohle. To jsem to... takzvaně rozsek teď. No, tak jsem asi to... To si dělá ty se. To se nemůže tohle stát. Já ho neutluču. Uzené z raj... to se nikdy nejedl. Uzené s rajskou a s brambory. To je zvláštní, některá ta místní, nebo rodinná jídla jsou taková zajímavá. Ježišmarja, vy mi děláte chutě, hovězí veštěno do kečeři, kuře na zelenině. To je neskutečné. No já jsem mrkev. Přátelé, tak to byla rychlá cesta. To byla furt sandíčka samá. Tak jo, tak to můžeme asi rovnou odpískat. To je 8. Dostanu za 8. 2, 5, tak jo. Tak nazdar, no. Ty vado, tak to je ostuda tohle. Nejhorší hráč Slayer Spire, co skončí u prvního bosse.
Wow, máme tady nové kartičky. Hleďte, šivky dají další přídavné poškození. A je další šiv z karta. Tady další. No tak hleďte, to teprve přichází. No tak to už asi končí, já už jsem úplně uplakanej z toho. Tohle ten Silent mi vůbec nejde, ale. A přitom to je strašně vtipný, jsem to hrál poprvé tu hru. Tak se Silentem jsem udělal bossa nejdřív. A taky asi během dvou ranů, nebo tří. No a tohle mě to nedá spát, já to musím zkusit ještě jednou. Hele, kašlu na karty, jestli mi nabídne. Beru. Já nevím, jestli tohle. Sakra, teď mě to rozhodilo. A se vezmu tohle, co to je? Nemůžu vylepšovat karty, ale mám zase víc many, no tak uvidíme, jak to dopadne. Tady na tom místě nemůžu vylepšovat karty, pochopitelně. Tady je ohýnek a je tady tak, já půjdu tady. Budu plakat. Jak já dneska budu plakat, tak nikdo nikdy neplakal. Tak komu dáme? Tobě dáme. No to je jedno. Já zabiju příštím kole oba. Já se přiznám, proč jsem neobědval, protože já jsem usnul asi v 6 ráno. A zbudil jsem se ve 3 odpoledne. Pak jsem šel na nákup, pochopitelně, abych zajistil dítkám nějaký solidní život. Tak jsem tady malinko uklízel, protože na to nemám vůbec čas. Nechce se mu. A najednou byl večer, přišly děti, najednou odešli a říkal jsem si, no tak něco streamnem pro miláčky moje a trachtí a tak jsem tady, no. Ale stihl jsem tu večeři lehkou. Já jsem mohl tohle zabít úplně rovnou. To byla chyba, zase chybička se mnou udělala opět. Počkat, já budu chvilku přemýšlet taky. Jo, já mám samý to, no, tak to tady můžu přemýšlet jak chci. Tady bych chtěl hájánka zase, to je zvláštní. Tohle zabijeme. Budu s ním mazlit tu věc. Já jsem udělal předtím chybu, a my jsme neměli žádný útok, aby jsme toho bose trošičku porychtovali. To bylo tak zvláštní. Ale přitom jsem neměl ani dostatek bloků. To je opravdu velice zvláštní. Vezmu si power kartu. Upgradeovat dvě karty náhodné. Tak jo. No, to jsi si bral teda karty zrovna. To jsme se na to mohli rovnou vykašlet. Máme aspoň tu jednu energii navíc, takže se s tím dá líp pracovat. Tady pokud si udržím tu obranu, tak úplně v pohodě. To tady nakrájíme postupně. Já nevím. No to stejně, jak to, že to tak nahlas ta hra? A pak není slyšet můj libý hlas, jak teď tak nesnáším. Thank you.
Tohle to je brutální karta. Kdo ví, jak to funguje, když má nepřítel artefakt? Tak to asi odrazí, že jo? Na kartu si brát, když nám žádnou jedovou kartu, to je nesmysl. Tohle to nevím. Nic moc zatím. Pojďme na toho elitáka. Když mě zabije, tak aspoň pojedem znova co nejdřív. Mám si toto. Toto. A jednu mu švihnu za 9. Dám ho? Nedám. Ale měl bych co nejdřív, protože mi zase ubere život. Už dál jsem ho mohl dát, kdybych použil toto, ale to si nechám teda až na příští souboj. Máme tady poison, 6, to je parádní, tak já nevím, co do čeho mám mít. Asi vezmu tenhle ten power zase. Taky pomalý sice, ale kdyby nám přišli do ruky oba dva. Jo. Ty se probudí. Jo, spí pořád. Tak, trošičku jsme ho rozdováděli. Teď budu točit jako blázen. My dostaneme šivku po každé do ruky jednu, to už je tady. Já si tam dovolím dát toto, pochopitelně blok nikde. Tradiční sestava, že? Půjdeme tvrdě do něj. Mi nedaří teda neskutečně. Pop, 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 pop. Obranu nepotřebujeme a je mrkev, no ale možná jsem to měl použít dřív ty poušny, ale bylo mi jich to tradičně co líto, hodně znáte. Já a poušny v ruce. Vidíte, já jsem taky mohl tuhle tu cetku, tyhle ta relixy nechte. Si nechte na koledu. Jo, já tady můžu vlastně jenom spát teďka. Takže si dám hajánka. Jako nikdo nedává... No 7, no tak dobře, tak... No, 6 blok, no. Dobrá, dobrá, tak já už mlčím. No to dáme za 5. A já zkusím... Ne, ono mi to nedá prostě, takže... Pokud se na konci kola bez bloku dávám 6 blok, ale jako vývojáři ruku na srdce, kdy to použijete? Možná v prvních dvou soubojích, tyjo, třech. Kdyby tam bylo, že vám na začátku každého kola přidá 3 bloky třeba. Tak to beru. Tak to beru, ani necekru. To tam dám, že... Jas mi to šumáček. Jo! Jo! Má smysl něco hrát? Počkej, 6. 12, 16, 5, 4 body. A jo, tak já mu to dám. Teď vlastně zabije sám? Nebo to je za kolik? Za 3.
Wow. A já nevím, co mám rád, tyhle, ale se hodí asi, no. Se to za dva body. Každý desátý útok zahrajeme dvojité poškození. Dobrá. Je, ještě jsem si to vzal, co? Ale já to tady mám opravdu, 4 poison. Takže když dám takhle. Dám toto. Tak jsou skoro všichni dead. All dead. All dead. Jo, počkej, já jsem to splet s tou druhou kartou. Tak dostanu. Jo, já mám za 6 před sebou. Tak, dobře, no, tak jsme ho použili jedno. Dobře, dobře, dobře autoři, no. Sice v kombinaci asi 3 karet. No, no, tak. Já budu plakat. S takovými kartami přijdu bossovi. Sám vůbec za bose. Ne, to je ten druhý boss. Hej jo, jestliže nepřítel zemře, dostaneme jednu energii a jednu kartu. Ale to vypadá, že nezemře nepřítel, ale já, takže já radši půjdu sem. Hej jo, ty taky zmůžeš dobře potrápit. Tak, slyšíme ti poškození. Tohle nebolí, neboj. Tohle taky nebolí. A mám dva bloku, tak to musím dát. Je, takových karet jsme vytáhli z ruky. To je docela fajn. Ale pořád nemáme na to, aby jsme... Já nevím, co teď dělám, že se mi ty balíčky nějak nechtějí skládat. Co, zabij se sám. Nezabiješ, vy? Ne, to bys... Ty chceš, abys tě vychutnal, vy? Tak jo. Jsem to nepoužil. Teda, to je ostuda. Umřít na... A já si tohle vezmu, proč ne? A tady můžu vlastně jenom hajat, a to je dobře, protože já nic jiného dělat nechci. A tady bude nějaký těžký souboj, jako končíme. A je. Tohle nebudu pokoušet. To by byl těžký souboj. Sice se tady budu spát dvakrát po sobě, ale... Máme 13 blok a ty budeš si utočit nebo ne? Příští kolo budeš utočit. To je fajn. A ti dám takhle crippling, ale jako to není fajn. Takže on mi dá ťavku. Au! Co to děláš? Dostane za 9, když se mě jenom dotkne. Se přiznám, že koprovku rajskou ani svíčkovou jsem neměl už několik let. Rajskou rozhodně. No, rajskou jsem měl tak před 4 lety, svíčkovou tak před 5, koprovku tak před 10 lety. Wow. Točit teda nebudu. Počkám, až se vytrestá sám. Si dá za 9, pěkně. Au, za 9, au.
dostanu samé útočné karty, že? Tradičně. Ano, ano. Za 40, jo. Aha. A teď si dáš 3x za 9. Zase se mrskneš do své podoby. Nejnitěrnější podoby na světě. A já tady nechci asi hrát nic. Nic nechce hrát. Podívejte se na trachtu. Nic nechce hrát. Ba. Tak to jsem dávat neměl. Takzvaný chillovací boss, toto on se si ubližuje sám. Tak za kolik to máš? Za 50, jo, wow. Dáme ti vík. No už nemá takový význam. Ale máš třeba 3x za 9, takže s tím ty si asi moc neporadíš. Tak. No zase budeme hodně pasivní, to znamená, že to odklikneme. Dáme si blok, další blok. Tohle smažem, další blok. A vydrží až do příštího kola, jestli to bude vůbec potřeba, bude ještě, no, tak asi. Tak, a poslední devítečka. Máme tady 4 šivky za 0. No, tohle byla jiná práce, tamto teda předtím to bylo hodně utrápené. Příštím kole lízneš X karet a získáš X energie. Zrovna tady u toho bose by se nám to hodilo. V tomhle kole můžeš další skill hrát dvakrát. A ten, tohle se mi docela líbí. Z toho by se možná mohli něco vytlouct. Hledajte, co kdybychom dali jaký funny run tady se Šnečkem. Jo, dáme. Jen tak pro srandu. V každém kole slízeme o 2 karty navíc, ale naše karty budou mít různou cenu, náhodnou. Tak to bude strašná sranda. Až ten run skončíme, jestli bude ještě čas a nálada, takže bychom dali to Day by Daylight. Už jsem to dlouho nehrál. Ale bych zítra byl vůbec schopen se vůbec probudit. Protože já paralelně hraju pořád ještě ten Mad Max. Teď jsem tam přátelé dostal... Já teď nevím, jak se to přesně jmenuje, ale... Ne hromokládu. Jaký hromohle, no vybuchující hole. A to můžu vám říct, to je Destruction Derby. Neskutečné. Mm-hmm. 372 peněz, to znamená, že musíme okamžitě navštívit tamhle ten obchod. A je tady teda cesta neskutečně propojená. Takže pojďme na to. Ale teď... teď ty naše ceny těch kave, to bude strašná sranda. Mhm. Tak ano. Tato drahá karta zůstala stejně drahá, jako je původně. A všechny ostatní se nám podražily. To je strašně vtipné.
A ty máš artefakt. A tak já ti tohle dám. Hezky si ho vyplejtvej. Tak. A příště ti to nasadíme. Tak tohle bude strašně vtipný. Takže přátelé, Funny Run, Snecko Aj, já mu říkám Šnečko. Za tři, ty. Ach jo. Tyjo, tahle karta za tři, jo. To jsme se rozpovídali. Ach jo. No hele, ale za nula pěkně. To tady to ještě pojede, hoši. No. Cože? Já nám dal frail pět. Já to nehraju. Nehru. Já můžu dělat tohle, že jo? Dám tohle, použiju tenhle blok, budu ho hrát dvakrát a dám tohle za nulu. Ale mám jenom 9, protože je úplně marný na 5 kol, no to jsem mrtvej. A budu ještě utíkat. To si myslím, že bude rychlá hra toto. To jsem si vybral zase reliku. A já jsem to udělal záměrně, já vím, co to obnáší, tahle ta relika. Samé problémy, upřímně. Víte, že některé karty jsou vtipně za nulu? Trachta umře. Já mu ani neprolomím ten štít, protože je marný. Tohle je power, ten dáme. A tak, a tak. Ta šivka nám aspoň bude chodit. A to je za nula. Za nula. Vyhodím toto. Ještě toto. To nám docela nepomůže. A mám tady ještě 4 bodíky, jo. Je mrtvý, ježiš, já jsem z toho ani nevšas, tak ježiš, tohle bude hra. No já se vezmu ještě tohle ten pam, 3 tyhle ty karty, to je neskutečné. No, tak super úplně, perfektní, to má rád. To mi utečou z penězi. Já tady z toho uteču. Přišel bych zbytečně o peníze. Tak no, přišel jsem vlastně, no. Ale přišel bych o víc, takže... Já jdu sem. Já jdu do těch otazníků, kde tohle je hrozná... relik. Počkej. No, to je taky pěkný tohle. Tak když se tady bude souboj v některém tém otazníku, tak jsem úplně vyřízený. Je nějaký skill na začátku, jo.
On to je dost drahý na začátek. Ale já... Já jsem něco skipnul. No, uvidíme. Tohleto, když si tohleto vezmete, tak to po vás potom nějaká jiná postava chce. V jednom tom, jedné té výzvě, ale... A chci special relic, ale... V prvním kole dostaneme 3 síly, ale hned je ztratíme. Hajínky, dej si hajánka, myšáku. No je úplně jedno, co si... Nejlepší je si vzít co nejdražší karty, protože... Jo, jestliže nemám... Na ruce žádné karty během kola, tak si slíznu kartu. A večer, kolik mám? 361. Já si chci určitě vyhodit tuhle tu jednu kartu. Ne, tuhle si nechci vyhodit. Tohle tam je úplně ukradená. Bylo v té minulé hře vlastně. Tady je zlevněné. Toto... Chci tohleto? Nechci. Chci tohle? Nechci. Chci tohle a tohle. Zas tak vtiplý to nebylo, no. Jo. Pěkně za nula. To já rád. Tohle je za jedna, tohle si taky vezmem, tohle si vezmem, tohle jsem kurně mohl zahrát, sakra. No tak příště. Přijď zase za mnou, já tě zkusím použít. Tady člověk opravdu musí zvažovat každý krůček. 4 body, jo. Aha. To mám jenom takhle. A pápa. Dáme si toto. Útok za nula, jo. Dáme si toto. A nazdar. To velice nepříjemné, aspoň fajn, že ta šivka zůstane stejně drahá. Tohle to se nám krásně zlevňuje, to se mi strašně líbí. Asi můžeme dát. On je mrkev, dobrý. No je to teda šílenství, ale když ty karty najednou mají úplně jinou hodnotu. Ale mi nedávej za nula. To nemůže mít jinou než horší cenu. Tohle to je náhodně vy... Dejte mi něco normálně. Nechci ani jednu kartu. Mám mít, to já nepůjdu. K Jeliťákovi. Ejajaj, tohle to známe už, to už jsme viděli několikrát. Jo. No tak je to o malinko horší, no. Tak si dáme tohle. No, mám tady jeden blok, což je strašně vtipný, protože oni zrovna jak na schvál. Já si vezmu tohle. Pochopitelně útočí jak šílenci. Tak já na blok kašlu, protože tady dostanu 6, to bych se spíš ublížil, uškodil, tak. Dokonce 10 tady s tím plejtem, to je paráda.
dostane hned na šíšu. No není to vůbec žádná sranda. Zase se mi to i líbí. Jak je to hned vtipnější. Hele, jak oni útočí oba dva. Já mám takový pocit, že předtím, když jsme to hráli, tak oni téměř vůbec neutočili. Byli pasivní. Nebo se mi to zdá. Dostala je za 6, ale já dostám taky hroznou sajdu. Ano, za 2 to víš, že? Za 50 to jde. A memu vík, když se tě to asi úplně jedno. Tohle to za ty dvě docela jde. Tohle to musím zabít, protože ta by nám tady léčila toho divočáka. To je všechno. No tohle to za dvě, teda, fuj, no jo, tak teď je to hodně špatný, ale. No já tohle musím zkusit, jestli mi to tady nezlevní něco, ne, děkuji. Takže si dám blok za 3 a asi půjdu do kytek už, nebo ještě přežiju. Ještě jsem přežil, můžu se potom někde vyspat? Klidně s někým, mě to je jedno. Hlavně abych byl v pořádku. Tady můžu potom. Za 3, hele, a máš to. Boj, tohle to je hrůza. Triple poison, já nemám žádný balíček v podstatě, takže co já tady, snažím. Jeden jediný souboj. Co chceš? Jo, dá mi větší poškození, ale... co je mi to platný, když dostanu strašnou sajdu. Tohle je pomalá karta. Dávám 3 náhodné ataky do ruky a stojí 0. Ale ne do ruky, pardon, ne do ruky, ale do toho balíčku, z kterého si lížete. No, nevím. No, já mě už ani ty pojišně nezajímají. Ale tak je sranda, tak přidáme ještě tohle. No tak tady jsme skončili, přátelé. Můžeme jim dát toto. Tohle je skill, to je skill, hele, tak dáme. Jo, počkej, to je něco jiného. Tak nic, tak já, to je to dneska neúplně úžasně teda. No ale hele, jsou docela zrychtovaní, přímě řečeno. Ty jsou úplně vyřízení. Ty vůbec nevědí, co se děje. To je za 2, to nechci. Hele, za 0, 12. To dám tobě, to ty rád. Za 3, to taky nechci. Mík máme krásně aplikováno. A teďka máme... Můžeme zhrát 2 karty. Tato nám líze další kartu. Jo, a tuhle tu nevyužijeme. To je ta, co jsem si myslel, že... Takže dostaneme strašnou sajdu. Nedostaneme úplně tak hroznou, ale... Jdeme na hranici života a smrti. Takže vidíte, že je strašná zábava hrát s tímhle relikem. Snetskoaj. Nebo jak se to vyslovuje, jakkoliv. Myslíš, že jsme schopni udělat 27 bloků? Nejsme. Osm, deset. Tak pojďte do mě. Ty umřeš. Že to bude mít o to lehčí v příštím kole, ale žádná sláva to není. Máme 9 bodů života. Můžu se tam vyhajat. Dát si hajánka. Ale já teďka jsem plně marný, protože nemám co hrát.
Takže jsme skončili opět velice brzo. Opět krásně. Takže já si dám jenom 10 blok a jsem mrtev. Wow. Takže zase taková sranda to není s touhle cetkou. Já jsem umřel. Tohle to byl velice nesourodý balíček. V podstatě to balíček ani nebyl. To byly rozházené karty, které vypadly z nějakého obrovského, neskutečné, nějaké obrovské, neskutečné zněti. To udělal se streamem 3 hodiny. Tady to je hrůze, jak to utíká v téhle hře. No, rozdíl, že další rad nemá smysl. To je, kdyby se povedl, tak je to hodina a půl. Dejme tomu. No, to by byly 4 hodiny. Tak co chcete, ještě ten, to PUBG ne, to ne, DBDčko, napište do chatu, já se zatím dojdu podívat, jestli jsem kluk nebo holka. Jdete spát. Dobře, takže přátelé, já moc děkuji a uvidíme se teda nejspíš zítra, ale i v kolik hodin. Takže se mějte krásně, užívejte zbytek večera. Já se ještě podívám, jestli vám tady někdo nevysílá něco lahodného, že bych vás tam třeba hostnul, což je pochopitelně velice příjemná záležitost. Aha, tady Mr. Puzzle bude asi ráda, když tam pošle pár diváčků. Hraje tam hru roku, takže se rozhodně běžte podívat, pozdravujte ji ode mě, já se tedy s vámi loučím, mějte se hezky a čau.